Cyklické vzorce monosacharidů. Rozdělení a struktura. Sacharidy rozdělujeme na aldózy a ketózy. Aldózy obsahují hydroxidovou skupinu OH a dále skupinu aldehydovou CHO. Ketózy obsahují několik skupin OH a skupinu CO, neboli ketoskupinu, proto je řadíme mezi ketózy. Nejčastěji podle počtu uhlíků rozdělujeme monosacharidy na pentózy obsahující 5 uhlíků, hexózy obsahující 6 uhlíků, anebo také méně obvyklé triózy, tetrózy nebo hepsózy. Kombinací obou dvou forem nám potom vzniká ketohexóza například, což znamená, že sacharid obsahuje 6 uhlíků, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a funkční skupinu CO, tedy keto. Pro zápis monosacharidů existuje několik typů vzorců. Prvním příkladem jsou takzvané Fischerovy projekční vzorce, které nám určují polohu OH skupiny u jednotlivých uhlíků, zda se nachází vpravo nebo vlevo. Vysvětleme si to na příkladu glyceraldehydu. Toto jsou dva glyceraldehydy. Poslední asymetrický uhlík obsahuje OH skupinu vpravo. Proto se jedná o D-glyceraldehyd, tedy pravotočivý cukr. V tomto případě obsahuje poslední asymetrický uhlík OH skupinu vlevo a jedná se tedy o L-glyceraldehyd, tedy levotočivý cukr. Nejdůležitější zástupci monosacharidů. D-ribóza, D-glukóza, D-fruktóza, D-galaktóza, D-manóza. Všechny vyjmenované kromě D-fruktózy patří mezi aldózy. D-fruktóza obsahující skupinu CO na druhém uhlíku patří mezi ketózy. Cyklické struktury sacharidů. Pro tvorbu cyklických vzorců je potřeba si zopakovat dva pojmy. A jsou to pojmy furan a piran, patřící mezi heterocyklické sloučeniny. V jich využíváme při tvorbě názvu furanóza pro pětičetný cyklus a piranóza pro šestičetný cyklus. Následně si ukážeme. Druhým typickým vzorcem u cyklických monosacharidů je takzvaný Tollensův vzorec. Tollensův vzorec vzniká tak, že reaguje skupina CHO, přesněji skupina CO, se skupinou OH posledního asymetrického uhlíku, a to následovně. Skupina OH posledního asymetrického uhlíku se naváže na první uhlík. Skupina CO, tedy pouze kyslík, se poté naváže cyklicky mezi první a poslední asymetrický uhlík a vytváří takzvaný cyklus. Tento cyklus obsahuje celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6 prvků. Zde si dejte pozor, pokud OH posledního asymetrického uhlíku dáte vpravo, vzniká alfa D glukopyranóza. Pokud bychom OH dali vlevo, vzniklo by beta D fruktofuranóza. Jak nyní vytváříme z Tollensova vzorce vzorec Haworthův? Již jsme si řekli, že vzniklý cyklus obsahuje 6 prvků. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Proto nám poslouží jako pomůcka takzvaný piran. Piran obsahuje
takto 6 prvků. Můžeme si zde uvést i na tomto příkladě pyram. A jak zapíšeme naše zmiňované OH a H skupiny? Zde je jednoduché pravidlo. Co je psáno v Tollensově vzorci nebo Fischerově vzorci vpravo, píšeme pod rovinu. To znamená, uveďme si příklad na prvním uhlíku. První uhlík obsahuje OH vpravo, píšeme dolů. H vlevo, píšeme nahoru. Druhý uhlík obsahuje OH vpravo, píšeme dolů. Třetí uhlík obsahuje OH vlevo, píšeme nahoru, vodík dolů. Čtvrtý uhlík obsahuje OH vpravo, píšeme dolů. A H vlevo, píšeme nahoru. Poslední pátý uhlík našeho cyklu obsahuje skupinu CH2OH, která není součástí kruhu, píšeme ji tedy automaticky nahoru. Vznik cyklické struktury u D-fruktózy. Vzniká nám beta-D-fruktofuranóza. D-fruktóza patří mezi ketohexózy. Obsahuje tedy skupinu CO na druhém uhlíku. Jak vzniká cyklická forma? Stejným způsobem jako u glukózy. Reaguje skupina CO a OH posledního asymetrického uhlíku. Poslední asymetrický uhlík se naváže na uhlík skupiny CO, tentokrát pozor vlevo, vzniká tedy betoforma. A kyslík se naváže cyklicky mezi druhý a pátý uhlík. Jak nyní přepíšeme Tollensův vzorec do vzorce Haworthova? Víme, že nám vzniká pětičetný kruh 1, 2, 3, 4, 5. Pomůckou nám je tedy furan, který obsahuje také 5 členů. Uhlíky máme již očíslovány. Stejný princip jako u glukózy. Co je psáno vpravo v Haworthově vzorci, píšeme pod rovinu. První uhlík obsahuje OH skupinu vlevo, píšeme nad rovinu. CH2OH vpravo, píšeme pod rovinu. Druhý uhlík obsahuje OH skupinu vlevo, píšeme nad rovinu, vodík pod rovinu. Třetí uhlík obsahuje OH vpravo, tedy pod rovinu, háčko nad rovinu. A pátý uhlík obsahuje CH2OH mimo kruh, píšeme nad rovinu a vodík tedy pod rovinu. Domácí úkol na příště. Vytvořte vzorce těchto sloučenin. Alfa D glukofuranóza, alfa L glukopyranóza, beta D fruktopyranóza.